Gardenská pode Plzeň. No a ještě dnes nám tady Spider Dance Plzeň představí. Ještě jednou děkujeme našim partnerům, a to konkrétně Beat Balance, Diadora, Max Factor, Nutrend, CK Ideal Tour, Dance Life Expo, Street Dance Camp, Smart Půjčka, časopisy Top Dívky a Popcorn, Radio Kiss, Crystalex, T-Video z Fatra a Foto Net. Tak a já už tady přikážím, pokračujeme dál. Would you care to sit with me for a cup of English tea? Very tree, very me, any sunny morn. Dobré odpoledne, dámy, dáte se čem? O ano, bez mana jaké čaje můžeme nabídnout? Lahodný citronový, sladký jahodový, svěží mátový čaj. Tanečníci, máte možnost zastavit se ke stánku firmy Foto Hned, typu mé.